o dudlavém klukovi. A zase byl jednou jeden kluk a ten vypadal skoro tak, jako každý jiný pořádný kluk. Nosil tepláky, gumové boty do kaluží a v kapse měl kuličky, gumu, kudlu a cukrkandl. To by bylo všechno v pořádku. Horší bylo, že tenhle kluk měl něco, co ostatní správní kluci už dávno nemají. Měl to tajně za bundou, aby to nikdo neviděl, na pentličce, ale měl to tam. A to byla veliká chyba. Já vám nemohu pro ostudu světskou ani povědět, co tam ten kluk za bundou měl, ale dudlal to každý večer před spaním a měl od toho vydudlané přední zoubky jako zajíček. Nic naplat, maminko, musíte klukovi ten dudlík spálit, řekl jednou mamince zubní doktor. Jestli mu ho nespálíte, musíme mu pak zadrátovat zuby drátkem, aby mu neutíkali z pusy ven, a nebo ho dáme do oddudlávacího ústavu. Toho se dudlavý kluk velice zalekl. Přemýšlel, co dělat, aby mu dudlík nespálili, a pak se rozhodl, že uteče do světa. Spakoval si své poklady, za bundu dal kladivo a kleště, aby se měl čím ve světě živit, do kapsy kuličky, aby si měl ve světě s čím hrát, a dudlík schoval do rukávu a šel. Šel dlouho, cestou, lesem, až přišel k chaloupce a v té svítilo světýlko. Třeba tam budou mít pro mne postýlku, myslel si kluk a zaklepal na dveře. Ale to si dal. To byla perníková chaloupka a v ní bydlela bába s dětkem. Bába otevřela dveře. A koukejme, kluka tady máme, dětku. Ten tu byl jistě na perníku, mínil dědek a šup s klukem do chlívka. Pak se bába s dětkem radili, co s ním. Dědek na něho měl chuť a radil vykrmit, ale bába nechtěla. Kde pak vykrmit? Kroutila hlavou. Kluk měl v puse dudlík a má od dudlání zuby ven a takové děti se špatně krmí. Kdo ví, jak dlouho by mu leželo perníkové srdce v korítku. No a tak mu nasekáme a pošleme ho ke všem čertům, rozhodl dědek. Ale za pokutu si seberu jeho kladívko. Popadli kluka, nasekali mu a pustili ho, ale kladívko si nechali. Kluk jim je musel dát za to, že jim sáhl na jejich perníkovou chaloupku. Upaloval pryč, jako by za ním hořelo. Běžel, pokud mu nohy stačily, a pak si sedl u cesty a přemýšlel, co dál. A tak si vymyslel, že bude hrát s kluky kuličky. Když hodně vyhraje, vymění je za buchty nebo za párek a bude po hladu. Tak se uživí lépe, než kdyby kradl perník bábě z chaloupky. Ale milý kluk měl zase smůlu. Přišli velcí kluci, malého obehráli a zase neměl nic, jen hlad a dudlík. Tak si dal dudlík do pusy, aby zapomněl na hlad, a zase přemýšlel, co dál. Dobře, že si sebou vzal kleště. Může s nimi utahovat jiným klukům šroubky na koloběžkách. A třeba mu za to něco dají. Tak si sedl u cesty a vykřikoval. Spjavuju koloběžky! On ten kluk, víte, od dudlání trochu šišlal. Jeli tudy auta, autobusy, vůz s mlékem, stěhovací auto a popeláři. Ale koloběžka nikde. A tak kluk, že bude spravovat auta.
Hlad měl a musel si vydělat na živobytí, tak zase vykřikoval. Špijávuju auta, přitahuju koječka, já jsem auto špijávka jiná. Vozy kolem chlapce ujížděli, šoféři se na kluka smáli, ale žádný si k němu nedal spravit auto. Až tu najednou vidí veliké auto a to jede tak pomalu, že by je i malá holka předhonila. Tohle auto má jistě šroubky v nepořádku, že tak pomalu jede. Myslel si kluk a mával na auto kleštěmi, aby zastavili. Milý kluk neviděl, že v tom autě jede smutná princezna a že auto jede proto tak pomaloučku, aby princezna dobře viděla na všechny strany. Což kdyby cestou zahlédla něco veselého, co by ji rozesmálo. V autě seděl i sám král a jeho ministři vyhlíželi dalekohledy, kde by bylo po cestě co zajímavého. U kluka auto zastavilo. Já vám přitáhnu šroubečky na kuječkách, nabízel kluk své služby. Bude to žájohlík, chcete? Ale pan král i ministři jakoby neviděli, že má chlapec v ruce kleště. Za to se všichni pozorně dívali na dudlík, který mu visel přes bundu na červené pentli. Naše nejjasnější princezna ještě nikdy neviděla takovouto podivuhodnou věc, pravil jeden z králových ministrů. Kluk se nejdřív velice zastyděl a chtěl dudlík schovat za bundu, ale princezna milý dudlík nespustila z očí. To je na dudjání, vysvětlil tedy kluk a dlouho trvalo, než princezna pochopila, k čemu dudlík slouží. Nejí se to, cucá se to, sladké to není a nic z toho neteče, jen se to dudlá a jsou z toho vydudlané zuby a šišlá se z toho, vysvětlovali jí ministři. Když to princezna konečně pochopila, rozesmála se na celé kolo. O, kup mi tu směšnou věc pro mého šaška, královský tatíčku, prosila. On to bude dudlat a šišlat pro mé potěšení a bude vypadat zrovna tak směšně, jako tenhle chlapeček, když si tu věc dá do pusy. Pan král byl velice blažený, že se princezna konečně rozveselila a mnohokrát děkoval dudlavému klukovi. Ze samé radosti dovolil, aby kluk přitáhl na jeho autě kleštěmi všechny šroubky. Potom se však drbal za uchem. Safra, jak to udělat? Slíbil přece tomu, kdo princeznu rozesměje půlku království. A jak pak by to u nich v království vypadalo, kdyby měli dudlavého a šišlavého krále? Lidi by se mu smáli a nikdo by ho nechtěl poslouchat. Poslyš, chlapečku, povídal ten pan král. Nechtěl bys za rozesmání princezny raději pytel dukátů? Dudlavý kluk však nechtěl nic, jen rohlík. Král tedy milému klukovi slíbil ten největší rohlík v celém království a slíbil taky, že kluka dovezou zpátky k mamince. Než to takhle všechno vyjednali, zběhli se už kolem královského auta fotografové a chtěli fotografovat toho hrdinu, který rozveselil smutnou princeznu. Kluk se hrozně styděl a chtěl potajmu zahodit dudlík do příkopu, aby nebyl na obrázku s dudlíkem. Princezna však dudlík hlídala. Stropila velký povyk, když viděla, že dudlík letí z meze dolů. I hned odkup tu vzácnou věc, královský tatičku. Co žádáš z královského pokladu za dudlík? Ptali se ministři. Kluk tedy vyměnil panu králi dudlík za slib na kladivo. Chtěl mít zrovna takové,
jaké mu sebral perníkový dědek. Tak tedy Dudlík zavěsili na pentličce na krk dvornímu šaškovi pro obveselení smutné princezně a kluk dostal kladivo a rohlík a ještě ho zavezli zpátky domů k mámě. Ta se zaradovala, když se jí vrátil z vandru domů bez Dudlíku. Však je taková věc, dobrá leda pro smutnou princeznu do pohádky, kde pak pro správného kluka.